Všechno smysluplné začíná rodinou. A změna začíná myšlenkou. Před 23 lety jsme spojili tyto dva koncepty. Jedna rodina, která chtěla vidět čistější svět. Která vnímala společenskou zodpovědnost jako nejvyšší hodnotu. A která se rozhodla vytvořit tým lidí s odhodláním vnímat dopad lidského chování na životní prostředí a hledat řešení. Dnes je nás více než 100. A i po 2 dekádách jsme na začátku. Zakladatel naší firmy v nás našel druhou rodinu. A ta rodina je zvyklá pomáhat sobě i druhým. Umíme podat pomocnou ruku tam, kde je to potřeba. A vrátit tak krajinu zasáhlou důlní těžbou do běžného života. Ekologicky šetrná likvidace nebezpečných odpadů a zajištění kvalitního prostředí pro další generace, to je naše priorita. Společnost Rudolf Mazánek, Family Invest, jedna firma, jedna rodina, jeden společný cíl.